Vaším dalším úkolem bude postavit hmyzí hotel a všechny pomůcky si musíte obstarat sami. Je to hotel pro všechen hmyz. V dnešních umělých zahradách je nakrátko posečený trávník. Není listí a v lese chybí rozkladající se dřevo. Když uschne strom, tak ho pořežou, ale spousta hmyz ho potřebuje. Mrtvé stromy jsou úkryt pro hmyz a živí se tam. Mrtvý strom je stejně důležitý jako živý. Na výrobu hmyzího domečku můžete použít starý hněný květinář, do kterého dáte seno, slámu, dřívka a šišky, anebo můžete použít špalek, do kterého vyvrtáte dík. Na svůj hotel použila 4 plechovky, které jsem slepila a dovnitř jsem dala šišky, karton, rákos a kuru. Ale nemusí to být 5hvězdičkový hotel, jako tady. Stačí. Úplně maličký. Konec konců na starou, strouchnivělou králíkárnu, na kterou spadla větev od ořechu a od té doby leží ladem, stejně holky včelky letí nejvíce. Váš hotel můžete umístit buď do parku, nebo do lesa, tam, kde nebude nikomu vadit. Doufám, že se vám váš hmyzí hotel povede a určitě nám vaše výtvory zašlete na e-mail.